Model bez těch grampů jsme si tady už představovali, ale není špatný si ho připomenout. Je to takový robustnější typ, už jenom tou takovou, řekl bych, buštovitou rukojetí, i když trošku dotvarovanou. Působí i ten ocelový spacer, napojený na očko a dalo by se říct rozbíječ nebo třeba kubotan. Ten hrot je určitě zamýšlený jako zbraň nebo jako nástroj. Flipper i ta čepel má takový profil, který se zdá hodně vydrží. Ocelová kostra, liner lock. Ocelový spacer. U tohohle typu čínských nožů docela překvapí. V ani minulosti takhle velký spacery ocelový se na nožích moc nevyskytovaly. Dneska se tam dává buď plast, nebo titánium, nebo spíš hliník. Tady je to ocel.